Vyrazil jsem na řeku, kde se vyskytují velký tloušti. Dneska je půjdu zkusit s lehkou přívlačí. Jdu na ně. Abych se dostal co nejpotišeji k rybám, a to i velkým, a do míst, kde se nedostanu ze břehu, použiju bellyboat dneska. Auto mám půl kilometru po proudu. Já se nalodím a budu splavávat postupně až k autu, abych pak unavený nemusel dlouho chodit a mohl je hned vyrazit domů. Budu lovit na woblery. Na podobení je bílé ryby. Tyto se mě tady nejvíc osvědčily. Abych nemusel pořád plavat ploutvemi proti proudu, zavazuju se tady karabinkou za vrby, anebo zajíždím úplně ke břehu, kde tak proud silný není, a krásně prochytávám břehy woblerem. A je tam první záběr. Asi to bude něco malinkýho. Okounek. Takovej pidík. Na takovýho woblera si troufne. Ale je dobře, že tady jsou stále. Jo, háčknu a... Tak běž zpátky. Zaměřuji se na tlouště, proto woblera netahám tak rychle. Často přibržďuji a pocukávám. Tloušť nemá takovou papuli jako třeba štika, a lépe nástrahu uloví. A další záběr. Je to zase malá ryba. Zase okounek. Je tady nějaký hejnko. A tenhle wobler jim vyloženě chutná. Ten je o trošičku větší. Vzal to. Háček měl zvenku, jak to dobře netrefil. Ta nástraha je pro něj dost velká. Tak běž zpátky za klukama ušatýma. Tak, protože chci lovit tlouště, zatím se to nedaří, ale aspoň nějaký záběr byl už od okonku. Nemám lanko na wobleru, ale mám ho přichycený pouze smyčkou. To proto, aby wobler měl co nejlepší chod. Lovil jsem tady dva okonky, už delší dobu nic nepřišlo. Odvážu se a asi jdu níž. Zkusuje další místečko, novej úsek. A další záběr. Teď už by to mohl být snad už tloušť. Velká ryba to moc nebude. Ježíš, ona to je zase jiná ryba, kudlička. Tak takovouhle štičku jsem tady dlouho nechytil. Měl jsem za to, že už tady skoro nejsou. Měl jsem štěstí, že to štička vzala jenom tak len, protože mám woblera bez lanka. Příště raději budu volit lanko.
Tak běž. Blair se dneska osvědčil, zatím nemám důvod měnit za nějakou jinou barvu. Protahuju to těsně kolem břehu, kde rostou trávy v mělčí vodě a tam by se měly ty tloušti držet a tam tač výjíždět a lovit rybičky. Je tam. Konečně by to mohl být louš pěknej. Podle boje by to opravdu mohl být louš, že ryba skoro nekopne nic. Už je kousek ode mě. Má to nějakou špičatou ploutev na to. Jo, to je bolen. To přes nějakou travičku. To je jo bolínek. Já se toho tlouště dneska nedočkám. Ale hezkej. 50 by mohl mít. Tak si plav. Teď to zkusím zavázat se támhle za ten stromeček. Tady je větší hloubka trochu, je to tady podemletý pod břehem. Tenhle wobber jde moc mělko, dám tam wobbera, který jde hlouběji. Přivážu opět smyčkou, aby šel lépe. Půjdu potrápit něco snad většího při dně. Tyjo, teď je tady potom něco vyskočilo. Malýho. Tak tohle byl pěkný záběr. Zatáhlo se a konečně větší ryba. Tak tohle to asi nebude zas tloušť. To vypadá na sumce. S 18 jsem teda zvědavý, jak ho zdolám. Tak si tady s ním hraju 5 minut a zatím se mě ho nepovedlo odlepit ode dna. Jezdí kolem dne jak přikovaný, snad mě to neuřízne o nějaký kámen. Už trochu polevil, už vypouští pár bublinek. Se přibližuje a ještě pořád ne. A už je nahoře. Pěkně mě oslizil vlasec. Není tak veliký, ale na takovýhle nářadíčko, to je super zážitek, to lávačka. Musím opatrně, ještě není úplně unavený. Už je unavený. Ještě nechce. Au. A je můj sympatický fousáček. Je vidět, že se jim tady daří, že se tady vytírají. Neodolal wobbleru. Už mě vysvětlo sluníčko. Snad se ještě schová.
aby mohl přijít ještě další. Dneska jsem se chtěl zaměřit na tloušťa a ulovit nějaké. To se nepovedlo, ale ulovil jsem pár pěkných menších ryb a hlavně tady ten sumík byl korunkou dnešního dne. Pouštím tě snad někdy příště.